Takové pozvání se neodmítá, tak já vlastně nevím, co na to odpovědět. Jasně, proč ne? Je to výzva. Moc ráda si popovídám s Janem Krausem. Jako zhruba, ale s Janem Krausem se to většinou moc naplánovat nedá. Tak doufám, že mi dá nějaký otázky, který neočekávám. To byla větší sranda. Jak se mu líbí v Londýně? To mě zajímá.